děcka posraný, vole. Ticho! Bordel. Můžeme vidět, že Pipík zvolil klasickou českou snídani, vlastně začali jsme kafem s cigárem, což má laxativní účinky. Běžel na záchod, popadl ho hlad pochopitelně, takže zvolil rychlou variantu snídaně, což v dnešním případě byl chléb s májkou neboli s paštikou. Myslím si, že i pod tlakem by se dalo určitě vybrat líp, když se podíváme, tak takováhle snídaně má opravdu hodně málo bílkovin. Není to úplně to nejhorší, co si můžete dát. Pipík nestíhal, každopádně mohl volit určitě i trošku nutričně lepší varianty. Když neměl moc času, mohl zvolit například shake, kam si mohl dělat nějaký ovesné vločky, dvě odměrky proteinu, jednu odměrku proteinu nebo nějaký jogurt třeba řecký a nějaký ovoce. Určitě mu to dalo energii na delší dobu, ale Pipík je velký fanoušek Majky, jestli mu to udělá radost. Nevidím na tom nic strašného. Jasně, pane Bláha, to není problém, to povinko změníme určitě. Určitě, já jsem mluvil s manželkou, Vaší manželkou, ona říkala, že vlastně plánujete ještě kupovat něco jiného, tak na to bychom se taky mohli podívat, jo, žádný pressure. Každopádně, já jsem taky teďka řešil nový povinko na svoji káru. Co mám? Zelenýho Astona. Jo, bomba, to fičí, jasně, bomby to jede. Jasně, super, tak já vám zavolám a domluvíme se, naschle. Sranej, ty vole, prachy nemá, vole. Jezdí jak prase, ty vole. Přišlo dopoledne a Pipíkovi evidentně úplně chleba s paštíkou nedoplnil energetické zásoby, aby mohl uzavírat jednu smlouvu za druhou. Takže Pipík volí v tuhle chvíli jako každý rozumný Čech Tiger poměrce na výkon. Tam vlastně není tak špatný, 54 gramů cukru, pokud se nepletu, nějaký kofein, co se stane, vystřelí ti krevní cukr, zároveň i kofein tě nabudí a pak přijde takzvaný crash. Tady mohl Pipík například zařadit nějaký ovoce a jelikož mu jdou kila nahoru a už loni se styděl koupat, tak letos je to ještě o trošičku horší, holka se s ním rozešla, snaží se s tím něco dělat, teda mluví o tom, že s tím něco udělá, takže pokud trvá na tom energiťáku, tak bych mu doporučil například nějakou jeho zero variantu, aby do sebe zcela zbytečně nedostal necelých 60 gramů cukru. Dobrý den. Paní Kropáčková, to se nemáte čeho bát. To, že je v té smlouvě, že to potom vlastně ten byt propadá nám, to je úplně irrelevantní, jo. Normálně to dostane vnuk, jasně, to se nemusíte. Tak snad mi věříte, ne? No jasně, já vám zase přivezu okurky příští týden, já se stavím vteřinku. Vás poprosím smažák s hranolkama, s tatarkou. Okay. Jasně, tak se těším, naschle. Páčková. K obědu můžeme vidět, že Pipík provedl typickou čechovinu, kdy si v čínské restaurace objednal smažák s hranolkama. Na bílkoviny každopádně bohatější jídlo, na druhou stranu, když se podíváme, kolik tuku obsahuje, máme tady vlastně smažený sýr, potom máme hranolky smažené a k tomu, aby nebylo málo, tak ještě tatarku. Když si dáte takhle velké množství smaženého jídla k obědu, velmi pravděpodobně vás to pošle zpátky do postele. K obědu bych asi volil trošku jiný přístup, dal bych tam zase nějakou kvalitní plnohodnotnou bílkovinu, například ve formě masa, nějaký komplexní sacharidy, ať už dejme tomu rýži, brambory a nějaký lepší zdroj tuku, pokud je ta možnost. Pokud by se dal třeba kuřecí kung pao, tak by ho to vyšlo 100x líp. Každopádně smažák is life a uvidíme, jak se Pipíkovi bude dařit dál. Pane Dvořák! Ty vole, co
steak. 400. San Fabio. O 4 cigarety později tady máme hlavní jídlo nebo největší jídlo dne, jako to má velká spousta Čechů, a to je večeře. Dáme jídlo je drahý, s čímž naprosto souhlasím, vařit se mu nechtělo, taky se mi někdy nechce. Zvolil teda takovou českou klasiku, česko-italskou klasiku v podání pici z mražáku. Snědl jí celou, než jí snědl, tak tam do sebe ještě hodil nějaký bramburky, zhruba polovinu pytlíku. Prase, ty vole. Prase, jasně, ty vole. Na mě, že D1 neopravíte, ty vole. Klasika. No jasně, vole, to slibujete furt, vole, pak mi přijde nedoplatek, tady 7 000. No jasně, vole, nový ceníky, ale o 30% dražší, vole, to jsou furt sliby. Pochopitelně je konec večera, potřeba si odpočinout, aby se cítil trošku líp, takže to proložil třema kouskama Plzně. Jelikož je milovník sladkého, tak přišla chuť i na nějaké to sladké a padla jedna tabulka čokolády. Pokud by šlo Pepíkovi o nějaký udržení svalových hmoty a snažil by se redukovat, tak dejme tomu příjem bílkovin. Je téměř jedno, jak to bude časovat, takže klidně většinu bílkovin by mohl sníst večer. Se sacharidama už to není tak úplně pravda, protože kdy má Pepík největší příjem sacharidů právě večer před spaním, což, jak víte, není pravděpodobně ta nejvíc fyzicky namáhavá aktivita, a tak to jeho tělo ty sacharidy si zkrátka nevyužije a dost pravděpodobně, jelikož je v kalorickém surplusu, si je uloží v podobě tuků. Máme po posledním cigárku, po posledním pivečku, a když to sečteme, tak Pepík dneska snědl 3408 kilokalorií, máme 89 gramů bílkovin, 123 gramů tuku a 376 gramů sacharidů. Jak víte, Pepík se snaží vyladit formu, aby se za sebe letos nemusel stydět. 3408 kilokalorií úplně nekoreluje s jeho cílem. Doporučil bych mu skrouhnout kalorie s jeho výdejem tak zhruba o 1400 minimálně. Zároveň bych mu doporučil zařadit nějakou formu silového tréninku a zhruba tak zdvojnásobit svůj příjem bílkovin, přičemž zredukovat jak svůj příjem sacharidů, tak svůj příjem tuku. Zároveň by měl rozhodně volit lepší zdroje živin. Tohle to je ode mě od Pepíka pro dnešek všechno. Jestli chcete podpořit naši tvorbu, můžete mým slevým kódem FOX5 na Gymbeamu. A poslední zpráva, nebuď jako Pepík. Prosím.